Lidi, tady je zase Čiri. A asi jste si všimli, že já pořád natáčím jenom další videa. Furt jenom za sebou. Protože prostě to... teďka nevím, jak to říct. Prostě to natáčení mě tak baví. Prostě... proč to říkám prostě to? No, takže já natáčím jenom kvůli vám a kvůli prašulím. No a teda se moc omlouvám za to, že dlouho předtím mým kuchařstvím nebyly žádný videa, protože to se omlouvám, protože jsem byl nemocný. Vlastně nemocný jsem nebyl, byl jsem na horách, pak jsem měl ještě 3 dny turnaj. Jo, hraju hokej, kdybyste se koukli na ten příběh. Jmenuje se to, myslím, že jenom Čidy, pak ještě něco, myslím, že tam je. A teda to je vše. Takže když tak těmhle těm pokecům budu říkat normálně, jak by jsem tomu tak říkal, třeba GDU pokec? To já teďka nevím, jak by jsem to napsal, GDU. No a prostě nějak. Takže budu tomu říkat GDU pokec. A to je vše. To je vše, co by jsem potřeboval říct. A fakt tomu mé kuchařství to by si zasloužilo like, protože tohleto fakt citron mi vlít do oka. Takže to hrozně moc pálilo, ještě my kupujeme takové věci. Ještě můžete vidět, co mám na pokračování mého kuchařství. Tohleto šává. Teď je to moc nejvidět. No prostě jabka, pomeranče, citrony, kiwi, rajčata a tak dále, prostě mnoho, wow! Jo, ještě něco by jsem chtěl, už nevím co. Jo, když tak připomínám, koukněte se na kanál Krištofa. Takže teďka už nebudu ve videí říkat Krištof, ale Dead Game. Protože on si taky bude založit, taky on si založí svůj kanál a bude taky natáčet. Takže se na ně koukněte. Možná v sobotu, možná dřív. Teda možná něco natočí v sobotu, možná někdy dřív, možná někdy později. Takže já fakt nevím, kdy natočí, ale říká, že možná v sobotu. Tak, to je vše, co by jsem potřeboval říct. Tak, šus!